Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze série Dr. Z zkouší. A tentokrát si vyzkoušíme hru, která se jmenuje Superstatic. Někoho by možná na první pohled napadlo, že se jedná o nějaký klon kopy Hotline Miami, ale je to prostě hra ze stejného žánru, a to žánru stříleček s pohledem ze zhora. Přece jenom v tom žánru není jenom jeden zástupce, ten nejznámější, jako je třeba Hotline Miami v posledních letech, ale jsou v něm i další hry. A samozřejmě Superstatic se nechal úspěchem Hotline Miami výrazně inspirovat, to je bez pochyby, ale přináší jaksi i trošku toho svého nového vylepšení a nějaký ty své prvky, které třeba v Hotline Miami nebyly, a zase naopak něco, co v Hotline Miami bylo, není tady v Superstatic. Tak je zde určitý příběh, kterým se nebudeme moci zabývat, protože to je něco, čím si nejspíš raději projdete sami, abyste věděli, abyste si spíš něco nevyspoilovali. Takže i ta hra je opravdu, řekněme, responsivní, co jsem zatím měl teda možnost vyzkoušet. Já jsem si prošel první dva levely, abych tak nějak jakože věděl, o co se jedná. Ale tím hlavním prvkem novým oproti Hotline Miami, který vlastně díky kterému se Superstatic liší, je, že můžete vytvářet takovouhle kopii svojí. A takhle takzvaně sakra, mi zabili kopii. Takhle vzít na sebe podobu toho nepřítele. Tohle musíme teda hodně snížit. Mám to na 15% a furt to řve. Můžeme sem zajít. No, to už bylo lepší. Ale stejně se nám... Já nemám náboje, sakra. Kámo, běž zpátky. Nemůžeme zahodit, tady si můžeme dobít naši speciální energii. To můžeme... Nemůžeme ho, a myslel jsem, že ho můžeme překvapit a pěstičkama ho ubít. Tak to nevyšlo. Jsem je umlátil. Tak, pojďme rychle. Jo, nemá náboje. Tak, pojď. Au. Kolik jich tady zbývá? Dva. On člověk může pak dělat i určitá komba. Oni v tom nejsou vůbec náboje v těch zbraních. To je špatný, ale. To je špatný. Musíme si vytvořit další kopii. Tak, akorát já už nemám žádnou energii, no, No, on je tamhle. Jak ho mám? Musíme počkat, až se otočí. On se neotočí, on jde ven. Zemři! Fuj, 7. Těch nábojů je tady opravdu, ježiš, on byl jenom omráčený. Těch nábojů máte opravdu poskrovnu. A proto není dobré jimi plýtvati. Doplníme, to jsme moc nedoplnili teda. To je skvělý, no, to si radši vezmu tu brokovnici s jedním nábojem. Co tahle, 107 nábojů do pistole, no. To je lepší. Můžeme si takhle i proskoumat.
Jo. Čau, Franku, jak se vede? Sakra. Tak, Frankovi se vedle dobře. Akorát to nějak nerozchodil. Tady si můžeme opět dobít. Kolik? 3 náboje? 8 nábojů. 8 nábojů do pistole. Hoši! Sakra! Au. Doufám, že ta hra má aspoň trošku smysl pro nějaký savey nebo checkpointy. Protože by mě opravdu mrzelo, kdybych... Ne! Fuj. Kdyby to teďka nevyšlo. Poslední náboj. Poslední náboj znova. Jo, dobrý. Neumím se trefit do ničeho. Oh, to bylo těsný. 4 náboje. Je tady někdo živej? Není. 1, 7 nábojů. 4, 7 si radši vezmu. Bez nábojů. 8 nábojů. To by nás mělo vzít nahoru. Wow, sakra, jeden náboj. Oh, tak to bylo. To byla střela jak od snajpera. Wow, to bylo těsný. Máme nějakou energii. Ještě máme nějakou. Jako pro fanoušky z těch top-down shooters z pohledu ze zhora, je to opravdu něco zase novýho. Myslím, že Hotline Miami všichni asi mají nějak jako dohraný, zahraný, jsou tím přehraný možná, kdo ví, ale je fakt, že Superstatic za stolik nového nepřináší. Teda jako máte tu svoji abilitu. Ne. Máte tu svoji abilitu, sakra, která vlastně není, že jo, v Hotline Miami. Tam, myslím, že teďka ve dvojce... přidali něco novýho. A já už nemám náboje, to je krásný. Musíme počkat, až se... Ne, až se probere. Musíme počkat, až se probere, a on se probere, ale ten druhý nás zabije. Tak. Jo, skvělý. Dobrý, jednou jsme... Akorát tam je docela blbý místo se schovávat, protože tam nás hnedka uvidějí, no. Tak to zkusíme ještě jinak. Tak. Vedle, já se nejsem schopnej trafit, Franku, odpust mi. Ten je jenom takhle omráčený. Dobře, toho jsme dostali. Máme něco, 3 náboje, škoda, že nejdou prostě stakovat ty náboje, to by bylo super. Jo, že byste vzali brokovnici se 3, se 2, s 1 a měli byste toho pak hodně.
Ne, ne, sakra. To je prázdný, poslední náboj. To je prázdný. 6 nábojů. To jsme dostali, to je super. Jeden náboj. Jeden. Tři. Je tady něco s více nábojem a 5. S těma nábojema to fakt na štíru teda. Ale hodně. 3. Můžu tady někde dobít. Hele tam, všichni ta brokovnice tamhle. 1 náboj. To se budu muset asi trefit, co? Tady můžu dobít. Tady ho můžeme... To jsme dostali. Co tenhle ten tady? Jen asi nic. 3 náboje, 1. Jo, jako... Superstatek zatím působí opravdu solidně, ovšem... to je bez nábojů. To jsem se opravdu netrefil. Tak, fuj. A... Bez nábojů. 3 náboje tady. Otázka je, co všechno nám... 8 nábojů. Rozumím se brokovnici zatím. Co všechno zatím... Co všechno přinese superstatik? Já mám pocit, že by mělo jít se ještě teleportovat... ...k té kopii, ale nejde. Ale zatím to vypadá na docela solidní zábavu. Ne! A myslel, že mě nevidí. double kill, nádhera, to jsem potřeboval. Jo, krása. Trefili jsme se. Můžeme si dobít někde naši tu? Můžeme. Potřebujeme tady někoho posesnout. Au. To se nepovedlo vůbec. Nejsme schopni se trefit. Poslední náboj. Paráda. To by šlo. To se mi zatím líbí, jak postupujeme. Tak. Akorát musíme ještě... Zkusit dál. Dobře. Ono to stačí. Tam jich je. Dobře. Ale tady je konec. Musíme si vzít. Tohle co si vezmeme. Sakryš. Jo, oni mají... Jo, oni mají nějaký ty... Počkej, jak to uděláme? Oni mají zbroj...
Já už nemám moc nábojů, ale... Ande, sakra! Au. Ne, tam stojím. A... No, to bylo dobrý, ale to zakončení bylo... Třebu zase někoho tady chňapnout. Au, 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 au. Máme jenom dva náboje, 8 nábojů. Já střílím, ale nevím kam. Tam někdo by měl být, ale tam je boss nějaký asi. Ho tady posesneme. Jo, já ho můžu zabít. Aha. Já nemůžu. Počkej, tak to proč to psalo kill, když není mrtvej nakonec? To je trošku takové matoucí. Tak. Co s ním? Not enough charge. Počkej. Jsem tady všechno zabil, všechno jsem tady vystřílel. Aha, pravým tlačítkem. Ta hra mi taky nic neřekne. Příběh. No, vy prostě vás někam zavřeli a máte jako nějaký schopnosti zvláštní a samozřejmě se snažíte zjistit, kdo co, jak a proč a vydáte se tedy na takový lov těch lidí, kteří zatím stáli. Prostě klasický příběh, kterým se nebudeme zabývat, protože to nechám na vás. A tím jsme dokončili tuhle oblast, dokončili i tímhle level, asi ho musím zabít, ale já nemám žádný náboje v ničem, takže to je blbý, tady si vezmeme tohle. No a je mrtvej a my můžeme jít snad dál, co? Můžeme jít dál? Můžeme jít sem, tak, hurá. Tady teda dokončíme další příběhovou část, no každopádně Superstatic je dalším přírůstkem do rodiny těch top-down shooterů, tedy stříleček s pohledem ze zhora. Dělá to veskrze dobře všechno, co se tý responsivnosti týče, jak se to ovládá, jak se to hraje, samozřejmě pak záleží taky na tom, že jo, když máte top-down shooter, tak ono to může být strašně generický, strašně obyčejný, stejný jako ostatní hry, ale záleží na tom, co ta hra přináší nového, co mění, co upravuje a co vylepšuje. Superstatic tam něco má, není toho, řekl bych, tak asi jako mnoho úplně, ale je to lepší než nic, lepší než drátem do voka a pokud na to narazíte v nějakým bundlu za rozumný peníz nebo za skoro žádný peníz, jak se to pohybuje, tak to si myslím, že rozhodně stojí za to. Takže byste Superstatic minout neměli a aspoň byste ho měli vyzkoušet. Hudba není špatná, samozřejmě nedosahuje kvalit Hotline Miami, vůbec Hotline Miami je prostě taková jako vylepšená verze. Tohle to je fakt dobrý pokus, jo. Viděl jsem už hodně špatných napodobení Hotline Miami, ale tohle je skutečně hodnotný přírůstek do žánru a do rodiny podobných her, jako právě již hodněkrát zmiňovaný Hotline Miami. Takže jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Superstatic a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.